Děkuji uctivě. Děkuji uctivě, dobrý večer. Dobrý večer. Děkuji. Dobrý večer, dámy a pánové. Musím vám říct, mám to malinko nejasno, když jsem se teď dočet, že si tady Číňani koupili Slávy a asi půlku centra hlavního města Prahy. Živno banku, ještě dalších pár baráků, něco na Hradě. Tak jsem si říkal, tak ten prezident furt říká, ať sem nechodějí ty uprchlíci, že jsem nikdo nezval, ale on sem zve ty Číňany. A pokud by sem přišli všichni Číňani, tak se sem fakt nevejdeme. A ty teda ale budou moc říct, my jsme sem pozvaní. Já bych s tím byl opatrný, protože si myslím, že zas tak velká země nejsme, nejsme nafukovací. Zaujalo mě, teď jsem koukal, že každý desátý školák trpí prej depresema. Já to chápu, to bude ze základní školy, v té já trpěl každý den. A to je školou. Česká škola, to je depresivní záležitost. I když se to zlepšilo proti tomu, co jsem měl já, to byla skoro káznice, tak je to hrozný. Do toho ale jsem koukal, že mladí lidi mezi 20 a 30 lety jsou ve směsu rodičů. Někdy s partnerem, ale bojí se, jak si žít samostatně, a většina uvádí, že co jim vadí při tomhle soužití s těma rodičema, že občas vyrušili v intimní chvíli. Takže a k tomu třetí zajímavý moment, který jsem si dočet, že spousta starých lidí říká, že stáří je nejkrásnějším obdobím života. Tak se nám to nějak proměnilo. Mladí mají deprese, středně starí si z života dělají život, jak kdyby byli starí. A starí jsou konečně šťastní. Je se na co těšit. Hurá do stáří!